Vlachovická radnice vybuduje u polikliniky nová parkovací místa. Lidem v bytové nouzi pomáhá sociální projekt. A děti se učí ve školních jídelnách zdravě stravovat. Dobrý den, přinášíme vám další várku zpráv z Otrokovic a okolí. A začneme aktuální informací týkající se znečištění ovzduší v Otrokovicích. Krajský úřad Zlínského kraje reagoval na petici proti zápachu ve městě a podnikne několik zásadních kroků ke zlepšení situace. Tak určitě v první fázi je to potěšení, že zareagovali na ty naše podněty, na podněty občanů, na tou petici. Vlastně v té odpovědi je sumarizace těch kroků, které proběhly ve společnosti, která provozuje bývalou kafilérii. Byly tam ať už ohlášené či neohlášené kontroly. Bylo tam navržené řešení, které spočívá v několika stupních. Některé jsou realizované i řekněme v zápěti, některé prostě chvíli potrvají. Jedním z kroků je návrh na zřízení telefonního čísla, kam můžou obyvatelé hlásit případný zápach. To zatím nebylo zřízeno, ale lidé mají možnost tuto skutečnost ohlásit městské policii Otrokovice, která už přijala řadu oznámení a řeší je v rámci služebního postupu. Je to jeden z kroků, další je tam návrh příští rok, že by kraj na své náklady zrealizoval měřící stanici, takzvaný fingerprint, což je otisk prstu, kdy budou zjišťovat jednotlivé zápachy, porovnají to s marakry, které jsou v těch provozovnách a vlastně zjistí, jaké tu máme ovzduší. Takže to jsou určitě ty první kroky, které my jako město vítáme, protože ten smrad, byť už není tak intenzivní a pořád na tom Baťově stále je, takže je potřeba v té činnosti neustále pokračovat, byť město ty kompetence opravdu nemá, takže je to o té spolupráci kraje, krajské hygienické stanice, České inspekce životního prostředí, města a samozřejmě neposlední řadě i té společnosti, protože jsou v katastru Otrokovic a je to opravdu o té součinnosti a těch krocích tak, aby ten zápach z té provozovny neobtěžoval občany Otrokovic, zejména Baťova. Okolí Otrokovické polikliniky dostane nový kabát. Město se totiž rozhodlo investovat do oprav chodníků a cest v okolí lékařského domu. Reaguje tak na stížnosti návštěvníků polikliniky. Celkem 34 nových parkovacích míst vznikne u Otrokovické polikliniky. K tomu dojde k rekonstrukci komunikací tak, aby se zlepšil komfort návštěvníků tamních ordinací. Celá akce je rozdělena do několika etap. Město Otrokovice samozřejmě postupuje tak nějak systematicky, že se snaží spravovat městské komunikace. V tuto chvíli je zpracován projekt pro rekonstrukci komunikací a zesílení kapacity parkoviště kolem celé polikliniky. Nicméně je finančně náročný, takže je potřeba ho rozdělit na etapy. A v letošním roce bychom měli udělat první etapu, která se odehraje na západní straně tohoto areálu. Bude ta rekonstrukce spojena s nějakým omezením? Tak určitě jsou to práce na chodnících, na komunikacích, takže omezení nastanou, nebudou uzavírky absolutní, bude to za provozu, nicméně jinak to udělat nejde, takže tímto apeluji na řidiče a ostatní návštěvníky, aby určitou toleranci projevili. Ještě bych řekl finanční objem. Pro letošní rok je v rozpočtu města 2,25 milionu korun, který už je v tuto chvíli nasmlouvaný. Uvidíme, jak počasí dovolí. Každopádně do konce roku akce bude hotová a měla by plynule navázat další etapa. Snažíme se zabezpečit financování pokračování v celkovém objemu asi 6 milionů korun. Kolik nových parkovacích míst v konečném důsledku vznikne okolo polikliniky? 34. Do Otrokovic zavítala skupina holandských odborníků v oblasti sociální péče. Jedná se o projekt, kdy si pracovníci sociálních služeb vyměňují praktické zkušenosti například s prací v terénu nebo s mentálně postiženými lidmi. Jedna z částí projektu se uskutečnila v Otrokovické besedě, kde si účastníci vyslechli přednášku právě o problematice práce s psychicky nemocnými lidmi. Je to pro nás velmi významná akce, protože přijeli hosté z Nizozemska, kteří nám něco řeknou o jejich způsobu práce s lidmi s duševním onemocněním a nám se podařilo přizvat partnerské organizace z okolí, podařilo se nám přizvat lidi z psychiatrické nemocnice z Kroměříže, sociální pracovníky města Otrokovice a vlastně dneska je to takový velký setkání, který doufám, že nás posune trošku dál v tom, co chceme dělat s duševním onemocněním. Jaká je situace přímo v našem regionu?
třeba spolupráce s Nadějí a s podobnými organizacemi. Organizace v sociální oblasti se aktivně zapojují do procesu komunitního plánování sociálních služeb i do tohoto projektu Partnerství pro duševně nemocné. My vlastně nastavujeme jakýsi nový směr spolupráce, protože osoby s duševním onemocněním doposud byly tak trošku stranou zájmu všech. A my se snažíme to trošku napravit, protože přeci jenom lidí s těžkým duševním onemocněním je v našem regionu několik set. A my potřebujeme se naučit s nimi pracovat, potřebujeme je přimět, aby sami byli trošku aktivní. A potřebují dát nějakou nabídku, aby mohli být aktivnější. V každém případě mají možnost obrátit se na sociální odbor města Otrokovice, který jim může poradit, může jim i pomoci řešit jejich situaci, může jim nabídnout například zapojení do své pomocné skupiny, kde se právě schází rodiče lidí s duševním onemocněním, navzájem sdílejí své pocity, potřeby, ale i zkušenosti a pozitivní věci, které zažívají. A v sociální oblasti ještě zůstaneme. Město Otrokovice spustilo projekt pro ty, kterým finanční situace nedovoluje mít vlastní bydlení nebo možnost žít v pronájmu za tržní ceny. Pro lidi v bytové nouzi jsou připraveni pracovníci úřadu zajistit bydlení v sociálních bytech. Město Otrokovice realizuje projekt pilotního vyřešení sociálního bydlení. Ten projekt vychází z koncepce sociálního bydlení Ministerstva práce a sociálních věcí pro roky 2015 až 2025. Podstatou toho projektu je dát možnost zajistit si bydlení lidem v bytové nouzi, kteří tuto svoji potřebu nejsou schopni uspokojit na běžném komerčním trhu s byty. Jedná se o pomoc lidem v podstatě ze všech cílových skupin. Je to pomoc rodinám s dětmi, pomoc osobám ohroženým sociálním vyloučením a dalším cílovým skupinám. V rámci tohoto projektu jsou zaměstnáni dva sociální pracovníci, kteří se věnují těmto lidem, připravují je na pronájem toho městského bytu a následně s tím pomáhají v tom, aby si toto bydlení byli schopni i do budoucna udržet. Pokud se někdo ocitne v bytové nouzi, na koho se může v rámci tohoto projektu obrátit? Může se obrátit obecně na sociální odbor Městského úřadu Otrokovice, konkrétně na mě anebo na kolegy Jančíka a kolegyni Gajdošíkovou, sociální pracovníky projektu, kteří jim řeknou již všechny další podrobnosti a podmínky. Kromě tohoto projektu samozřejmě i nadále město Otrokovice pronajímá i další městské standardní byty. Ani v příštím roce se obyvatelé Otrokovic i celého regionu nebudou nudit. Radní města na posledním zasedání schválili seznam městských akcí pro veřejnost. Chybět nebudou tradiční poutě a chystají se i další produkce, o které se postará Otrokovická beseda. Každý rok se městských akcí účastní tisíce návštěvníků a do Otrokovic zavítali v minulosti hvězdy republikového charakteru. Navíc jsou všechny kulturní akce města přístupné zdarma. Náklady hradí radnice ze svého rozpočtu. Kulturní středisko Otrokovická beseda připravuje pro město celou řadu nejrůznějších akcí. Ty nejvýznamnější z nich schvalují radní na svém jednání a právě nyní schválili přibližně 15 významných akcí, které se v Otrokovicích uskuteční během následujícího roku. Těšit se můžete například na městský ples, nebudou chybět ani jarní a podzimní poutě. Budou oceňováni nejúspěšnější sportovci a nejlepší pedagogové za uplynulý rok. No a chybět nebude pochopitelně ani tolik oblíbená akce Otrokovické letní slavnosti. Seznam akcí je pestrý a je určen pro širokou škálu publika. Na své si přijdou děti, dospělí, seniori, sportovci nebo milovníci společenských a kulturních akcí. Že jsou kuchařky ze základní školy Mánesova jedny z nejlepších v republice, jsme vás už informovali. Ale ani v ostatních školách nezůstávají jídelny nijak pozadu. Na Trávníkách i Masaryčce mají například nový program zaměřený na zdravou výživu. Základní škola TG Masaryka se do projektu zapojila i přesto, že kvalitu tamní školní kuchyně si žáci i pedagogové pochvalovali.
Projekt Zdravá školní jídelna spočívá v zatraktivňování jídel, kdy jídla mají být pestrá, mají být zdravá a aby poutala na děti pozornost, aby se děti naučily jíst trošku jiné potraviny, než jsou třeba zvyklí. Přivítali děti změny v jídelníčku? Já si myslím, že to je tak půl na půl. Některé potraviny jsou trošku jinačí, nezvyklé, nemají s nimi zkušenosti, takže si myslím, jak jsem řekla, půl na půl, uvidíme dál. Řada dětí si přináší špatné stravovací návyky z domu a ve školní jídelně pak odmítají jíst jídla, která neznají nebo jsou pro ně příliš exotická. Určitě a právě i tady tohle si myslím, že je cílem projektu, aby se děti dostali, aby dostali nějaké potraviny, které nejsou pro ně součástí běžného stravování, aby to pro ně bylo něco trošku jiného. Jakým způsobem spolupracujete s rodiči na osvětě? Na osvětě zatím byly třídní schůzky, kde byli rodiče s tímto seznámení a plánujeme nějaké ochutnávky jídel pro rodiče, uvidíme, jak to půjde skloubit se školní jídelnou. Zdravá školní jídelna je projekt, který jsme zahájili už v loňském školním roce ve spolupráci s krajskou hygienickou stanicí a jde nám o to, kromě jiných věcí, děti naučit taky zdravému stravování. Přizpůsobili jsme tomu vlastně i ten celoroční celoškolní projekt. Takže půjde o to, že vlastně už od loňska nám kontroluje krajská hygienická stanice jídelníčky. Máme taky zkontrolované, jestli všechno je podle spotřebního koše. No a jde o to, aby do toho zdravého stravování jsme zainteresovali nejenom vlastně ty děti, ale přitáhli i třeba rodiče, takže jsme třeba měli hned při prvních třídních zkuskách udělané takové posezení s rodiči, kde je paní Lukašiková z hygieny seznámila s tou podstatou. Bude taky o to, že vlastně se budeme přizpůsobovat ročním obdobím, takže vždycky si vybereme nějakou potravinu a v rámci jednotlivých předmětů budeme s těmi dětmi na tom pracovat. Takže teď třeba máme měsíc dýně, už se měřil třeba obsah toho dýňového semínka, v družině mají dneska odpoledne dýňovou akci, no a další věci budou následovat. Jak chutnají dětem nová jídla? Podstatou toho projektu je, aby všechno, co je v jídelně, tak těm dětem chutnalo. A má to být taková jakoby kombinace toho klasického, ale taky zkoušíme nové věci a myslím si, že za některými věcmi se opravdu ten talíř vyprázdní. Město Otrokovice vydalo kalendář na rok 2018. A tentokrát určitě potěší milovníky historie. Nástěnný kalendář totiž obsahuje jak dobové fotografie, tak i srovnání s dnešní podobou stejného místa. Na tvorbě se výrazně podíleli členové spolku Rozumění. Nový městský kalendář nese název 100 let příběhu Otrokovic 1918 až 2018. Obsahuje vzácné fotografie, které srovnávají podobu Otrokovic tenkrát a dnes. Fotografie k tomuto účelu poskytl Moravský zemský archiv v Brně, státní okresní archiv Zlín a archiv městského úřadu Otrokovice. V kalendáři lze například spatřit, jak vypadala Otrokovická a Kvítkovická náves, vlakové nádraží, náměstí, dolní a horní mlýn, ale obsahuje i mnoho dalších fotografií, které si lidé můžou srovnat s dnešní skutečností. Nástěnné kalendáře město nechalo vytisknout v nákladu 900 kusů a jsou v prodeji v turistickém informačním centru v přízemí budovy Otrokovické besedy. Já jen dodám, že kalendář města Otrokovice seženete například v turistickém informačním centru v přízemí Otrokovické besedy. Na viděnou příště.